Jo, někdo u našeho fanlogu. Teď se nacházíme v lese. A uklízíme a pálíme věce. Tak to tady musíme trošku uklidit. Jak vidíte, tak tohle je všechno dopryč. Náš určitě teda. A tyhle kolem už jaký bylo dlouho nebudou. Protože máme tyhle kvíli harvestor. A tady všude kolem to stejně taky udělá, že tady chvilku bude planina. Když tady bude vidět chalupa, už je vidět. Už je vidět celá. To nebo nic jiného než pláň a vysázný stromky. No, no. Hod se nenajde dělat. Hod. To tak musí být. Tamhle dole máme stromy tady. Teď už zbývá to nejhorší. Uklidit všechno pěkně dočista, aby mohli posléze vysázet další stromky nový. Kolik to může chcípnout. Strašný, strašný to je. Nic jen práce tady. Rozchoří všechno. A je to řezaní, aby to nám sem takhle. No ne, ne, on bude další. Zadovím jaký do ohně. To schoří.
Yeah.
moc ta zima. Máme tržiště hodinský. Vždycky by to bylo čistý. My si to mohli pak zasázet. Tak by to mělo být. Ale většina lidí to nedělá. Někde mají plno bordelů. A nechávají to tam. Tady to nasázejí stromky a pak to vypadá hrozně. Cože to vypadá hrozně, ale ještě to musím začínat. Cože to vypadá hrozně, ale pak trpí stromky. Co jste kdo, určitě teplo? Ne. Ne? Mám kolem tebe udělat kolečko? No. Mě už teda teplo je. Fuj. Dneska vypadá pěkný den. Dneska má být na nulu už, takže na vyvážení to bude na prd. Ale to nebude zima. My jsme se prací zahřáli, ale jo. Takže já to ještě ještě odříznout. Takže šup. Jdu motorovku. Jak máme motorovku od značky Štyl. Máme dvě. Odřízen tady. Ježmarci, mám zakup. Tak. To mám. Velký se dá třeba na 50, nějaký na 60, zbytek na metry. No, no tady hodíme jaký 60, že vezmu, šup, říznu. Ten už to je úplně na centimetr, že to pak takhle člověk odhaduje sebe.
víceméně stejný. Tady může na metr. Tady může na taky metr. To je jedno. Zvětšně. On tomu všech stejně nevyhne. Tam štrejknu občas, no. Se rád dělá, pak se musí hod. Teď je na řetězi nabrousit, no. Tak se zase naměříme. To vyhodíme. No. Je sukatý. Ale tam jde ne. Sem. Palivo, to bude pro nás, takže vůbec ničemu nevadí. Jen díky za podporu, co jste dali u mýho videa z lesa, že rekordní počet komentářů, a což si z toho moc vážím a jsem to rád, ještě nějaký videa určitě z lesa budou, takže si myslím, že ještě něco vám natočím během téhle zimy. I přes tu zimu bude spíš víc těch videí z tohohle lesa, než si z práce uvidím ještě, jak to bude. Takže to nevždy na to mám náladu, někdy či na to náladu v té práci na to nemá a si někdy se člověku moc nechce. Ale jsem rád, že se vám to líbí. Mě se zapojujete do konverzace, že se bavíme o všem možným a jsem za to moc rád.
což vám moc děkuju. Tak ježišmar. Já tady už to je, takže tohle jenom. Možná jenom tohle. Jo. Pak jim tam půl pomoct. To sklízet. Pojď hezky. Jo jo, práce udělá svoje. Tak tak, správně. Hezky. Je strašný. A člověk s tím nic neudělá už. Tenhle hod špatný, no. Kurve, jste v prdeli. Už jen zachrání tady ty lesy.